Tak natáčím loď Rosso od přídě. Tady máme jedny šuplíky, druhý šuplíky, toaletu, velmi krásnou kuchyň. Omlouvám se za ten bordel, teďka jsme po předání lodě zpátky čártrovce. Dá se chodit tady okolo ostrůvku. Tady jsou výklopní pulty, dá se chodit i tudy. Jsou tady jedna, druhá, třetí, malá lednice na víno. Tady je elektrický panel, velice kvalitní. Je tady invertor v celé lodi, což v popisu lodi nebylo. Takže v každé kajutě jsou takovýhle dvě USBčka, který velmi rychle nabíjí. Je tady invertorová zásuvka, což je super, protože tady běží větrák, když je horko. Tady jsou dvě záďovky, každá s toaletou bez dveří, takže se leze přes záďovku. Tady takhle vypadá pohled na celou kuchyň. Problém je trochu větrání, větrá se vlastně tady těma dvouma luknama, boční lukny to nemá. Tady je motor Janmar, velice příjemný motor, slušná spotřeba, jachta jela až 8 uzlů na 2500 otáček. Teď pohled zvenku. V popisu lodi je loď modrá, což v reálu není. Rosso je v reálu bílá. Refování dostěžně, gena, všechno na ní fungovalo, loď je ve výborném stavu. Má velmi pěkný badeplato. Nevýhoda toho badeplata je, že je hodně vysoko. Takže na sedání na pádlo, na sedání do člunu je trochu problém. Motor Tohatsu, ten na začátku vůbec nefungoval, museli jsme si ho spravit, je to prostě hrozná bída. Divím se, že na takovéhle lodi je takhle obyčejný motor. Ticho. Přecházím dopředu. Loď je fakt velká. To obcházení je úplně v pohodě, i když jsou tady naskládané fendry. Krásně široká. Tak. Tady je pohled na otevřenou příďovku. V lodi je fakt hodně horko, protože se nedá příliš větrat. Kotva. Obyčejná. Dost často se nám válela na boku, takže kotvení moc dobře nefungovalo. Na lodi je dinghy s pevným dnem, která je skvělá. Motor k ní je ovšem na prd, takže to je úplně nepoměrné. A největší výhoda téhle lodě jsou tady tyhle 4 ležení pod ráhnem. To je úplně bomba. Přilepují se k sobě suchým zipem, dávají se tady na tu zavřenou poslední luknu a je to skvělý, protože se úplně vylidní kokpit, všichni leží tady, většinu plavby. Okolo 12. hodiny se tady dá natáhnout takový stan, 2x4 metry, takže tady vytvoří hezký stín, je to super. Tady máme jednoho batistu, druhýho batistu, obrovský úložný prostor je tady. Tady je žebřík, řízení, venkovní sprcha a loď má velice kvalitní navigaci. BNG, perfektní, dotykový tablet, krásně, to šlape, to plně nastavitelný. Takže to by bylo zhruba k lodi Rosso od čártrovky Freewave z Trogiru. Tohle video jsem točil pro portál jachtachorvatsko.cz, se kterým jsme byli velmi spokojeni. Čártrovka byla velmi slušná. Předání i přebírání proběhlo naprosto v klidu a slušně. Co se mi hodně nelíbilo, tak je Marina Trogir Baotič, jelikož všechny věci se musí nosit od hlavní brány
Neexistuje tak jako například Sukošanu, že si člověk zajede až k molu autem. To znamená, že první den na nošení věcí pro 12 členů posádku bylo opravdu náročný na sluníčku. Poměrně nám to zkazilo začátek dovolené, protože jsme byli velmi unavení. Takže děkuju a mějte se fajn. Čau.